Tak dobré ráno. Dobré ráno. Jsme znovu vděční za další příležitost uctívat spolu a číst spolu Boží slovo, nebo číst spolu Boží slovo. Vidíme, jak koronavirus působil v nás větší vděčnost, že vidíme, že každá neděle je důležitá, že každé shromáždění je milostivé a že každý kázání je potřebné. Tak dnes ráno budeme v jiné knize, budeme dneska v listu Židům, budeme ve 12. kapitoli, 12. kapitole. List Židům 12. List Židům je víc dozadu v Novém zákoně, jestli nejsi úplně si jistý, kde to je umístěný po Titovi a Filemonovi a hned před Jakubovým listem. Je to možné, že tvoje Bible má jiný název, možná je to list Hebrejům. A náš text dnes ráno je v listu Hebrejům, 12. kapitole, verše 1 až 3. Židům 12, 1 až 3. Tak budu dneska číst ze studijního překladu. A tam čteme: proto i my, majíce kolem sebe tak veliký oblak svědků, odložme veškerou zátěž a hřích, snadno nás ovíjející, a s vytrvalostí běžme závod, který je před námi. Upřeně hledíce k původci a dokonavateli víry Ježíši, který pro radost, která byla před ním, podstoupil kříž, pohrnul hanbou a sedí po pravici Božího trůnu. Pomýšlejte na toho, který snesl od hříšníků proti sobě takový odpor, abyste neochabovali, umdlevajíce ve svých duších. Amen. Bratři, sestry, autor píše ta slova křesťanům, kteří jsou unavení. Jsou pronásledováni, jsou posmívaní a nenávidění, a proto jsou vyčerpaní a zdeptaní. Jsou v pokušení odpadnout od víry. Jsou pod tlakem vrátit se k prázdné formě náboženství. Ne kvůli tomu, že přestali věřit, že Ježíš je Kristus, nebo že Ježíš je spasitel, nebo že Ježíš je hodný a milý. A jsou v pokušení zavřít Ježíše, protože ten běh je příliš dlouhý a těžký. Jsou v pokušení si myslet, že ta cena za následování Krista je příliš drahá. Že ty oběti jsou příliš bolestivé a že ta odměna bude příliš malá. Bratři a sestry, možná nejsme ve stejné situaci. Díky Bohu nejsme úplně pronásledováni. Ale i my někdy máme stejný pohled na život. Můžeme mít stejné pokušení ve zkouškách. A můžeme si špatně myslet, že cena na následování Ježíše je větší než ta odměna. A můžeme ztratit jasný pohled na Ježíše a začít si myslet, že naše zkoušky jsou větší než jeho zkoušky. Že naše utrpení je větší než jeho utrpení. Že naše rány jsou větší než jeho rány. Ty a já dobře víme, že takové myšlenky jsou rouhavé. Ale ve zkouškách někdy nemyslíme jasně. Nevidíme jasně. Nemáme biblický pohled. Ztratíme víru. A z tohoto důvodu tento text nám pomáhá. Tento text nám dává jasný pohled na život, jasný pohled na zkoušky, jasný pohled na Ježíše. A dává nám tu pomoc a radu, kterou potřebujeme, když život je těžký a naše víra je slabá. V Židům 12, 1 až 3 autor dělá tři věci. Připomíná nám, že další věřící před námi taky měli těžké zkoušky. Povzbuzuje nás, abychom věrně běželi závod. A za třetí ukazuje nám na zdroj síly a pomoci. Připomíná nám, že další věřící před námi měli zkoušky, povzbuzuje nás, abychom věrně běželi závod a ukazuje nám na zdroj síly a pomoci. Tak podívejte se na první způsob, jak ten kazatel pomáhá svému lidu. Připomíná jim i nám na těžkosti dalších věřících. Píše ve verši 1. Proto i my, majíce kolem sebe tak veliký oblak svědků. Musíme chápat, že ten oblak svědků je ten list věřících v předchozí kapitole. To je slavná kapitola, nebo známá kapitola o těch, kteří žili pro Boha. Měli různé zkoušky, ale vítězili. Ve 11. kapitole čteme o věřících jako Abelovi, který obětoval vírou, ale potom byl zavražděn. Henochovi, který chodil s Bohem a už nebyl, protože Bůh ho vzal. Nebo o Sáře, která měla mrtvé lunou, ale skrze Boží moc porodila syna. Čteme tam o Mojžíši, který si volil raději spolu s Božím lidem snášet útrapy, než mít dočasný požitek z hříchu. Čteme, jak ženy dostaly své mrtvé zpět vzkříšené. Jiní byli mučeni a nepřijali vysvobození, ale dosáhli lepšího vzkříšení. Jiní zas zakusili věřený posměch a bičování, ba i pouta a vězení, byli ukamenováni, rozřezáni pílou, pokoušení, zemřeli rozcékáni mečem, toulali se v očích nebo ovčích rounek a v kozích kůžích, trpěli nedostatkem, zakoušeli útiska a zlé jednání. Ti, jejich svět nebyl hoden, bloudili po pustinách, horách, jeskyních, roklinách země. A tito všichni, ačkoliv se jim dostalo svědectví skrze víru, nedonesli si zaslíbení, protože Bůh pro nás zamýšlel něco lepšího. Nechtěl, aby dosáhli dokonalosti bez nás. Když čteme o těch svatých, o tom, čemu čelili, zkouškám, které prošli a těžkostech, nad kterými vítězili, podivujeme se jejich síle. Vidíme u nich velký vzor, velkou motivace a velké povzbuzení. A autor chce, abychom se dívali zpátky na ty, kteří prošli ty zkoušky. Abychom věděli, že máme podobné zkoušky a problémy jako oni. Abychom věděli, že máme stejného Boha, stejnou víru. A že jsme ve stejném závodu. A že můžeme Boží milosti taky vyhrát. Proto v druhém bodu autor chce nás povzbudit v tom závodu. V druhém bodu povzbuzuje je i nás v křesťanském závodu. A on píše, proto odložme veškerou zátěž a hřích, snadno nás ovíjející a s vytrvalostí běžme závod, který je před námi. Abychom dokončili svůj běh a vyhráli ten závod, ten křesťanský závod. Musíme dělat dvě věci. On používá dvě slovesa. Říká, že musíme odložit a musíme běhat. První příkaz, odložme, říká. Odložit je sloveso, které často znamená v Novém zákoně svléknout. A to je přesně, co autor myslí tady. Autor říká, že pokud chceme dobře běhat, musíme sléknout. Musíme sléknout dvě věci. Veškerou zátěž a hřích. Zátěž a hřích. Zátěže. To jsou věci, které nejsou v podstatě špatné, ale které můžou prolézt do našich srdcí a bránit nám, abychom žili pro Boha ze celé své síly. Bratři a sestry, dobře víme, že lidské srdce je schopné vzít úplně cokoliv a udělat z toho modlu. Můžeme vzít dobré věci a z těch dobrých věcí můžeme udělat modlu. Udělat z toho něco, co soupeří o první místo v našich srdcích. Může to být koníček nebo sport. Může to být práce nebo peníze. Může to být dům nebo zahrada nebo tvoje tělo, vzhled a zdraví. Může to být počítačové hry nebo televize a filmy. Může být i manžel, manželka nebo děti. Nebo i touha najít manžela nebo manželku. Může být i služba nebo i dobré věci. Jako Boží slovo bohužel říká, že lidské srdce může formulovat modlu z úplně cokoliv, čehokoliv. A proto musíme bdít. Musíme zkoumat své srdce a denně se ptát, za co žijeme. Za co žijeme? Po čem toužíme? Co opravdu motivuje naše životy a sedí na trůně našich srdcí? A další věc, kterou musíme odložit, je co? Hřích. Bratři a sestry, hřích. Jak můžeme definovat hřích? Hřích je to, co je proti Boží vůli. Hřích je to, co je proti Boží vůli. Víme, co je hřích a víme, co je Boží vůle podle toho, co Pán Bůh nám dal v písmu. Znovu musíme zdůraznit důvod, proč studujeme Boží slovo, proč čteme Boží slovo, proč kážeme Boží slovo, proč napomínáme Božím slovem, proč povzbuzujeme Božím slovem. Protože Bible obsahuje Boží vůli. Bible nemá doporučení, Bible nemá Boží názory, ale obsahuje jeho vůli pro stvoření a nejvíc pro vykoupení. Což znamená, že nečteme tu knihu, abychom byli zabaveni. Nečteme tu knihu, abychom byli osvíceni. Ty nečteš Bibli, abys měl dokonalou teologii nebo abys byl chytřejší než další. Čteš tu knihu, aby se dozvěděl, co je Boží vůle a abys ji poslouchal. Co se modlil Ježíš? Ne jak já chci, ale já chceš ty. Co řekl apoštol Pavel? S Kristem jsem co ukřižován. Nežijí už já, moje vůle je mrtvá. Ale žije v mně Kristus. Jeho vůle vládne v mém životě. Život, který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mě zamiloval. A vydal se mě samého za mě. A co se modlíme my? Co potřebujeme se modlit my? Přijď tvé království. Stan se tvá vůle, jako v nebi, tak i na zemi. Proč se musíme to modlit? Protože přirozeně chceme dělat svou vůli. A proto se modlíme, pomoc mi. Pomoc mi, abych poslouchal a dělal tvou vůli. Chci, bratři a sestry, chci, abyste chápali znovu. A musíme znovu pamatovat, že, že každý z nás je v jiné fázi v křesťanském životě. Každý z nás je v jiné fázi v křesťanském životě. Někteří z vás jsi už křesťan 20-30 let, další 2 roky. Každý má jinou úroveň. Každý má jiný stupeň zbožnosti. Ale problém u každého z nás je, že si myslíme, že jsme zbožní, protože máme znalosti. A myslíme si, že kvůli tomu, že chápeme soteriologii a pneumatologii a ekleziologii, že kvůli tomu, že věříme, že Bůh je svrchovaný ve spasení, že je svrchovaný nade vším, si myslíme, že kvůli tomu, že věříme v ty věci, že jsme zrali. Bratři a sestry, fráze, které neustále mám ve své hlavě, je, že zbožnost není měřená podle toho, kolik známe. Zbožnost není měřená podle toho, kolik známe. Zbožnost je měřená podle toho, jak posloucháme. Zralost je měřená podle toho, jak odloužíme a zabijeme hřích v našich životech. Je měřená podle toho, jak reagujeme ve zkouškách, jak sloužíme ostatním a jak jim radíme s písmem. Zralost je hodnocena podle toho, jak posloucháme Boha a ne naše touhy a sklony. Jinými slovy, znalost není zralost. Znalost není zralost. Znalost je, co víš, zralost je, jak žiješ. Znalost je poznání, zralost je poslušnost. Znalost je doktrína, zralost je schopnost aplikovat doktrínu do každé oblasti svého života. Znalost je pochopení, co říká písmo. Zralost je poslušnost tomu, co písmo říká. Proto zbožnost a zralost jsou měřené podle toho, jak odloužíme zátěže a hříchy. A s vytrvalostí běžíme závod, který je před námi. Jak běžíme, ukazuje, kde jsme ve víře. Jak běžíme, když čelíme zkouškách, ukazuje na naši zralost. Jak běžíme, když život je komplikovaný a unavující, to ukazuje, kde jsme v růstu. Každý může přijít na závod v oblečení jako Usain Bolt. Usain Bolt je nejrychlejší člověk na světě. A každý člověk může mít úplně stejný oblečení. Může mít nejhezčí sportovní teplákovou soupravu. Každý může mít nejhezčí a nejlepší Nike. Každý může mít stejnou teologii a dobré vyučování, ale hodnocení není, jak vypadáme a kolik známe, ale jak běháme. Pavel říká v 1. Korinským 9:24, nevíte, že ti, kteří běží v závodní draze, běží sice všichni, ale jen jeden dostane cenu. Běžte tak, abyste ji získali. Bratře a sestry, musíme odložit ty zátěže a ty hříchy. A potom rosteme. Potom se měníme. Potom můžeme líp běhat a závodit. Co dělá Usain Bolt před závodem? Všechny ty věci, sluchátka, ty těžké boty a tepláky, všecko sundá, všecko a svlekne. A má jenom ty jak se říkne, spandexový šorty. Jo. Proč? aby mohl běhat. Strašně rychle. A Boží slovo říká, že když bojujeme, když sundáváme ty zátěže, ty hříchy, bratři a sestry, budeme běhat daleko líp a daleko rychleji. A to nás vede k nejdůležitějšímu bodu ze všech. Vede nás k tomu, na co jsem se opravdu chtěl soustředit. Protože ty a já vím a věřím, že každý z nás, každý křesťan chce růst. Já chci růst, ale ještě mám zátěže. Ještě mám řídí. Jako vidím, že i když jsem zralý v některých věcech, ještě mám dlouhý běh před sebou. Ještě musím hodně růst, musím hodně odloužit a učit se, jak žít pro Krista. Jako vy jsem někdy unavený, zdeptaný, zklamaný a pokušený, abych přestal běhat. Nebo abych zapomněl, proč běžím, proč závodím. A možná vy jste taky pokušený, abyste hledali zkrátku, abyste hledali lehčí cestu ke zbožnosti. Proto potřebujeme něco před sebou, co nás bude neustále povzbuzovat, posilovat a směřovat. A to je přesně, co autor nám dává ve verši 2 a 3. Ukazuje nám, jak můžeme vytrvat. Jak můžeme líp závodit. Jak můžeme vítězit a vyhrát. Ukazuje, od čeho nebo koho můžeme čerpat sílu, naději a motivaci. A bratře a sestry, dobře víte, že ten zdroj není v nás. Není v tom, jak jde tvůj život, není v tom, jak roste tvůj bankovní účet, nebo v tom, jak roste i církev. Naše povzbuzení, síla a moc je v Kristu. Jak můžeme vytrvat v tom závodu? Co musíme dělat? Musíme běžet závod, který je před námi, upřeně hledí se k původci a dokonavateli víry Ježíši, který pro radost, která byla před ním, podstoupil kříž, pohrnul hanbou a sedí po pravici Božího trůnu. Pomyslete na toho, který snesl od hříšníků proti sobě takový odpor, abyste neochabovali, omdělávajíce se ve svých duších. Tady je zdroj síly. V posledním bodu autor nám ukazuje na zdroj síly. Nikdo neví, jak Usain Bolt může běhat tak rychle. Jo. Nikdo neví, jak Emil Zátopek mohl vyhrát maraton na olympiádě, když to závodil poprvé ve svém životě. Tomu nerozumíme. Ale bratři a sestry, můžeme chápat, jak lidi prožili pronásledování s radostí. Jak žili pro Krista, i když čelili persekuci. I když byli upaleni. I když přišli o pozemek, o peníze, o domy, o životy. Není to tajemství, není to šokující, není to enigma. Je to jednoduchá pravda. Oni se dívali na Ježíše. Dívali se na Ježíše. Dívali se na Pána. A bratři a sestry, je to úplně stejná věc pro nás. Jestli chceme vyhrát a vítězit, jestli chceme závodit, musíme se jen dívat na Krista. Musíme běžet závod upřeně hledíce ke původci a dokonavateli víry Ježíši. Myslete na toho, říká. V tom je naše síla. V něm je naše moc a naděje. Myslete na něj. Myslete na Ježíši v nebi. Bratře, sestry, myslíte na Ježíši v nebi, jak tam byl ve vší své slávě, ve vší své síle, ve vší své moci. Podívejte se na ně, jak je obklopen desíti tisíců a tisíce tisíců andělů. A co dělají? Klaní se jemu, zpívají jemu, dává mu slávu a čest. Hledí na jeho krásu a majestátnost a poslouchá jeho každé slovo a vůli. A teď podívejte se na něj, jak odstoupí z nebe. Jak zmizí od jejich přítomnosti. A oni se ptají, kam zmizí? Kam se stoupí? Do luna mladé Panny. Přišel jsem v zárodečné fázi. 9 měsíců v luně. 9 měsíců ticho v nebi. 9 měsíců anděle mlčeli. 9 měsíců čekali a divili se Boží pokoře. A když však přišla plnost slávy, když Boží syn přišel na slepý svět, objevil množství nebeského vojska, chvalícího Boha, říkajícího sláva na výsostech, Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi, Boží zalíbený. Dívali se znovu na syna. Viděli znovu jeho tvář. A to říká, myslete na toho. Podívejte se na něho. Teď už je mu 12. Prospívá v moudrosti a v tělesném růstu a v přízní u Boha a i u lidí. Je podřízený svým rodičům. Dokonalý poslouchá, slouží, pomáhá a stará se i o mladší sorozence. Už vidí, jaký Ježíš je služebník a vedoucí. Už vidí, jak touží po Božím slově. A podívejte se na něj, jak zůstal 4 dny v chrámu v Jeruzalému a s nenasýtenou touhou chtěli poznat písmo. A podívejte se na něj znovu. Je mu 33. Nikdy nebyl trénován. Nikdy nebyl ordinován. Nebyl schválen židovskými vedoucími. Ale začal kázat. A kázal v moci. Kázal způsobem, kterým pomohl lidem. Otevřel jim písmu, aby je pochopili. Aby je mohli aplikovat do svých životů. Aby mohli poznat Boha. A podívejte se na něho, jak slouží, jak pomáhá, jak žije zbožný život před ním. Aby viděli, co to je život, za co je život a jak musíme žít ten život, který Bůh nám dá. Podívejte se na něj, jak jim dal chleba a víno. Jak uzdravuje hluché, slepé, paralyzované. Jak i oživuje mrtvé. A jak to všecko dělal v moci Ducha Svatého a jak spoléhal na svého Otce. A teď podívejte se na něj. Jak visí z kříže nahý, krvavý, bičován, rozdrcen. Jak ten, který byl nejradostnější ze všech, je teď nejsmutnější. A poslouchejte, jak anděle přestali zpívat a jen brečí. Jestli je to možné, že byl zármutek v nebi, když se dívali na svého Pána. Když se dívali na Ježíše Krista a jak vzal na sebe naše hříchy. Jak stál v přítomnosti svého Boha. jak byl udrcen pro nás a místo nás. Podívejte se na Ježíše, jak když se jemu vysmívají. Jak Ježíš by mi je mohl vypářit jenom slovem, jenom myšlenkou. Ale místo toho čelil Božímu trestu pro ně. A podívejte se na to, jak opona svatyně se roztrhla ve dvě od shoda až dolů. A cesta k Bohu je otevřená stejným zlým lidem, kteří ukřižovali Syna Božího. Ti, kteří plývají do Boží tváře, teď mají možnost k němu přistupovat v pokoji a milosti. Možnost dostat pardon, odpuštění a očištění. Můžou být smíření se stejným Bohem, kterého chtěli zavraždit. Bratře, sestry, autor říká, podívejte se na původce vaší víry. Ježíš Kristus je původce víry, které se může na něho dívat a říct, moji hříchy byly přibity s ním na tom stromu. Je původce víry, který může vstoupit do přítomnosti Boha Všemohoucího. Ne v odstudě slavou skloněno, ale víra, která dovoluje, aby ses na něho díval tváří v tvář a viděl, jak se na tebe směje. Víra, která působí ne, abys jenom klaněl v podřízenosti a strachu, ale která působí, abys s ní mohl mluvit jako s otcem. Ježíš Kristus je původce víry, které ví, že tento svět pomíjí a sám se ničí. Víra, která ví, že tento svět se rozpadá fyzicky, morálně a duchovně. Víra, která očekává, že tento svět bude horší a horší. Víra, která statečně věří, že ty a já budeme trpět. Víra, která ví, že každý z nás musí zemřít. Že moje děti budou muset stát u mého hrobu a její děti budou muset stát o jejich hrobu. Ale jednou každý z nás bude vzkříšen a budeme mít nová těla a budeme panovat s Ježíšem Krista. A to říká, podívejte se na něho. On je původce té víry. On to vyrobil. On to působil a on to vložil do tvého i mého srdce. A Ježíš není jenom původce, ale autor říká, že je dokonovatel víry. Jako zahradník on vysadil to semeno do našich srdcí a pečlivě se o to stará. Sám to zalévá svým slovem, sám to kultivuje svým duchem, sám v nás pěstuje srdce modlitby, kterým voláme Abba Orče. Sám může působit, aby ta víra rostla. A dělá to tím, že posílá různé zkoušky, aby upevnil naši víru naprosto na něj. Ten dokonavatel nám posílá různá zklamání. Zklamání kvůli našim vlastním životům. Zklamání, že život nepadlo podle svého plánu. Zklamání, že děti nevyrostly, jak jsme chtěli. Zklamání, že manželství nedopadlo, jak jsme si je představili. Zklamání kvůli ostatním. Zklamání kvůli službě, že věci nejdou, jak jsme počítali. Zklamání v tom a zklamání v tom. Jako Ježíš Kristus působí ty zklamání. Abychom chápali, že naše naději není v tom životě. Není v tom světě. Ježíš nám posílá zklamání za zklamání, aby nám připomněli, že naše víra není v práci, není v manželství nebo v vztazích, není v dětech, není v penězích nebo zdraví. Že naše naděje není v církvi, kazatelovi nebo dalším vedoucím. Posílám zkoušky, ve kterých musíme se dívat na svá vlastní těla, jak přestávají fungovat a dostovně umírá nám před očima. Bratře a sestry, ten autor víry posílá ty věci, aby dokonal naši víru. Víru, která věří, že tento život je nic ve srovnání s tím, co přijde. Víru, která ví, že Ježíš Kristus je větší poklad a potěšení než všechny poklady a potěšení tohoto světa dohromady. Víru, která vytrvá a běží a závodí a dívá se na Krista a proto vyhraje a dokončí svůj běh. Jestli máte víru, víš, že můžu vám říct i slíbit, že Ježíš Kristus, ten autor, pěstuje tvou víru. Vede tvou víru. Zkouší tvou víru. A sbírá ovoce ve víry. Někdy to bolí, někdy si myslíš, že nemůžeš pokračovat dál. Ale to je i jeho plán. Aby se díval na něho. Aby se spolehal na Ježíše a ne na sebe. Možná někdy jsi necitlivělý. Máš pocit, že tvoje víra umírá, že už nic necítíš. Ty zkoušky a bouřky tě příliš moc ničí a teď jsi hlostený a netečený. Že tvoje láska k němu je hlostená a ochabující. Někdy máš pocit, že postupně odpádáš. Ale bratře a sestry, jestli je to pravda, jestli to popisuje tvou víru, máš jednu možnost. Musíš dělat jednu věc. Musíš se dívat na něho. Ježíš Kristus sám řekl, nezanechám tě, ani tě neopustím. Další opustí. Další odejde. Další selžou. Ale Ježíš nikdy ne. Když Izrael byl slabý, nemocný a umírající na poušti, když ty hady je ušknuli, museli dělat jednu věc, museli se jen podívat na bronzového hada. A je to stejně dodnes. Musíme se dívat na Pána. Podívej se na něho. On sám dokončil svůj běh pro tebe. Vyhrál, vítězil, zabil smrt, zabezpečil pro tebe život. Podívej se na něho dnes, zítra a každý den. Jen v něm najdeme sílu pro závod, u něho můžeme vidět cílovou čáru. Nejdívej se na svou duši, nejdívej se na svou slabou víru, nejdívej se na tvé hříšné srdce, nejdívej se na společnost, nejdívej se na církev, nejdívej se na ostatní. Podívej se na Krista. A pokud jsi nevěřící, pokud rozumíš dneska, o čem mluvím, nebo aspoň do určité míry. Jestli sám dnes ráno vidíš, že hledáš sílu v tom zdroje. Jsi hledal sílu a motivaci nebo radost v tom zdroju. A vidíš, že všechny ty zdroje jsou prázdné. Pokud jsi zklamaný, že život neodpadl podle toho, jak svět ti řekl, že bude. Jestli jsi sám udělal zmatek ze svého života. a že další i taky udělali zmatek z tvého života. Pokud dnes ráno vidíš, že tvůj největší problém je s tím Bohem, kterého jsi odmítl, a vidíš, že jsi hříšník na cestě do zahynutí. Pokud ty věci vidíš, tak přijmou víru zaslíbený Ježíše Krista. Že kdo v něho věří, nezahyne, ale bude mít život věčný. Pokud máš víru jen jako zrno hořčice, to stačí. Možná dnes ráno nemáš všechny odpovědi, které chceš na ty těžké otázky ohledně života. Možná říkáš, že potřebuješ odpověď na každou otázku předtím, než můžeš uvěřit. Ale bratři a sestry, když člověk je nemocný, nemusí chápat, jak ty léky fungují. Když člověk potřebuje operaci, nemusí chápat všecko, co bude dělat chirurg. Nemusí mít všechny znalosti, které má on. Musí jen věřit, že ten doktor může mu pomáhat. Může ho zachránit život. A je to stejně s tebou. Musíš jen chápat, že jsi nemocný, že umíráš. A že Ježíš Kristus tě může zachránit. A pokud vyhlížíš k němu, pokud vyznáváš, že jsi ztracený hříšník, který si zaslouží být zatracený. Pokud můžeš těm věcem věřit, tak můžeš věřit, že Ježíš Kristus zemřel na tomto kříži pro tebe. To je všecko, co musíš dnes ráno věřit. A pokud uvěříš, že Ježíš Kristus zemřel a vstal z mrtvých, on bude i původce a dokonovatel tvé víry. A budeš součást Boží rodiny a rodiny věřící, kteří mají zkoušky, mají těžkosti, mají problémy a boje. Ale brzo budou bezpečně uneseni do Boží přítomnosti, kde budeme věčné královat s ním na věky věku. Pokud jsi připravený na takový život, pokud potřebuješ takovou naději, pokoř se v modlitbě. Vírou skrze modlitbou vyznej své hříchy Bohu. Řekni mu, že tvoje zvracenosti se staly hradbou mezi tebou a Bohem. A tvoje hříchy skryly jeho tvář před tebou. Ale že víš, že Ježíš Kristus přišel, aby roztrhl tu oponu a zbořil rozdělující hradbu. Že Kristův kříž je most, který můžeš přijít k Bohu a být s ním usmířen. Přejdi vírou, přijmi Boží dar. Vyznej Ježíš Krista jako Pána. A budeš zachráněn. Otče náš, děkujeme ti za tvoje slovo. A chválíme tě, Pane, že ty dobře vidíš, jak jsme často slabí ve víře, jak jsme často zdeptaní a zklamáni. Ale Pane, víme, že znovu a znovu nám připomínáš, že naše jediná naděje je v Kristu. Znovu a znovu nám ukazuješ na Krista, na zdroj, na jediný zdroj, ve kterém máme naději a pomoc. Pane, děkuji ti, že my vidíme věci jenom navenek, ale ty vidíš všecko do srdce. Pane, děkuji ti, že my jsme často zklamaní kvůli tomu, co vidíme ve světu i v našich životech, ale Pane, ty dobře vidíš, co děláš v našich životech. A chválíme tě, Pane, že Ježíš je ten autor naší víry a dokonovatel. Děkuji ti, Pane, že i dnes ráno máme velkou naději a velký důvod, abychom pokračovali v naději, abychom měli i větší motivaci tom závodu. Děkuji ti, Pane, že možná za ty máme bolest, ale za chvíli budeme s tebou věčně. Modlíme se, Pane, za tí, kteří nejsou s námi dneska, že mají různé zkoušky a bolesti. Modlíme se za bratra Milana, Pane, abys ho uzdravil, abys posílil jeho víru. A modlíme se za ostatní, Pane, kteří taky mají zkoušky a jsou možná smutné a zdeptaní. A prosme tě, Pane, za tí, kteří ještě nejsou smíření s tebou. Prosím tě, abys mocně působil v jejich srdcích, aby se přivedl k sobě, aby měli stejnou víru i stejnou naději, jako máme my. Amen.